Bysta je normálně prostě socha, která jako je portrétovka, že jo? No jaký kámo ale obléknout, ty jo? A hlavně čím, ty jo? Ano, je to tak. Co říká tady chat na to, že by Nedrek giftnul nějaký suby na šťastný nový rok? Budu velice nenápadnej, ty vole. No, no. Kámo, to je chat, tohle to normálně, fakt, jo. Mašle a klobouk, jo, okej. Mašle a klobouk. Dobře. Takže to bude tohle? Karmouši, děkuju. Děkuju mnohokrát. No a teďka já potřebuju kámo najít někde ten zbytek, sakra. Takže teďka ještě jednou, jo. Tohle by jakoby mohlo stačit, jo. Musí to vzít dětečkovi, já člověče přemýšlím, jak to udělat tak, aby to jako dávalo smysl teďko, no. A musíš jí vylékat, jo. Aha. Teď to vezme. Ne, a vrátí to zpátky. Ale já půjdu teďko normálně asi dál. Koukám, že to je další ta. Další část hry. Tak sválně projdeme, ty vole. Jaký to je, hele, kam je to super. Vem dědečkový klobouk. Já akorát přemýšlím, jak jako dědečkový. Jakože to je další týpek, jo. Okay, dobře. To jsem opravdu nečekal. A já jsem byl doslova vyhozen ven. Doslova jsem byl vyhozen. Ahoj Izumi, čau. Čau všichni, přeji vám šťastný nový rok. Já jsem se tady rozhodnul dneska zkusit podsuchat nějaký kachny, ty vole. O čem to je? Jseš kachna a sereš lidi. To je doslova celý příběh. Jakože I am not kidding. No. Kachna, ne kachna, husa. Píči, je to bílý v obojí, to je úplně jedno. Teda bílý. Počkej, kachny jsou vlastně černý, že jo? Labuť. No, kámo, labuť to určitě není, labuť poznám. Kachny jsou hnědý, kachny jsou i pekingský a kačátka jsou černý. Jo, okej, okay, dobře. Tak, to já projdu ještě jednou. Chce ať je letošní rok lepší? To je kámo hrozná otázka, v čem bude lepší, no. Já jsem taky zvědavý na to, jak to bude mít jako dál, co bude dít, no, protože... Zatím já mám docela dobrý pocit z ledna. A mám dobrý pocit tak nějak overall jakoby ze všeho. Ale jako vždycky se uvidí. No nicméně poznáte husu tak, že má dlouhý krk, ne? A to vlastně bohatě stačí, že? Jako takový rozeznávací vzor. Tak. Takže tohle to je klobouk, jo? Ta jeho čepice. Jsem neviditelný.
Pojď! Tak. To tam musí, kámo, stačit, ne? No, výborně. Tak a co je ta druhá věc? Vážně ta mašle? To je divný, ty vole, to vážně má fungovat takovýmhle způsobem prostě, jo. A ještě tabák. Tabák. Tak já počkám, no. Člověče, možná brda by taky dávaly smysl, no. To aspoň jako z toho, co já teďka vidím. Takže doslova prostě berete sousedovi všechno. Prdele. Tak, tak tohle to bylo trošku složitější. Tě. Zkusili jsme to, nevadí. Let's try this again. Yeah. Co udělal Oryx, dostal ban na 2 roky. WTF. Co se tady děje v mém chatu, ty jo. Výborně, sedni si, kámo, sedni si. O čem je ta hra? Seš kachna a mrdá ti v hlavě. Že to zní divně, ale to je skutečně jakoby doslova celý příběh, jo. Husa. Tak husa do píči. Tak, tady necháme tu tabaťerku, jdeme. Tak, a počkáme. Mhm. Takže teda braille jsou to poslední, jo? Tak chvilku počkáme, tyjo. Viewer count and ease, hele kámo, já to zase jakoby chápu, že to lidi řeší, akorát prostě, jak už jsem říkal moc krát, přijde mi, že spousta lidí nechápe, jak funguje Twitch. Mě by zajímal ten myšlenkový proces stojící za tím, že vytvoříš hru, kde seš husa a sereš lidi, to já ti klidně řeknu. Hrozná spousta lidí je kreativních a jsou schopní začít tím, že oni si prostě představí něco jako umělecky zaměřenýho a podle toho potom dají dokupit tu hru jako takovou, jo.
Takže ono to je takový, že prostě podle mě ten mentální proces je hodně podobný, ale začneš spíš jakoby ve stylu, chceme udělat něco unikátního a jdeš jakoby prostě od konce, a než aby si šel ve stylu, chceme udělat multiplayerovou střílečku třeba, že jo. Tohle to je teda třeba jakoby fakt hrozná sranda. A to ještě já věřím, že ty vole vidím z té hry třeba 5%, jo? Že tady budou fakt věci, které budou hrozně divný. Celkově. Tak pojďte to paní obléknout. Let's go. Tak. Takže máme hotovo? Cool. Tak a teďko, já, mě zase kámo chybějí ty, chybějí chybí úkoly. Musíte třeba tu raketu opudu? Aha, lol. Teď jsem doslova byl vyhozený od někáč. A teďko to tam můžeme jít tudy. Petře, zkoušel jsem něco speedrunovat. Já jsem speedrunoval Final Fantasy 7. Když jsem byl malý dítě. Malý no. Bylo mi asi, nevím, 12 třeba. Na PSku a to bylo všechno, ty vole, no. A to kámo, jestli se to dá říkat speedrun, ty vole, to je taky takový těžký, no. To je celkem pravěk, no to kámo celkem byl pravěk, no, jsem měl asi 18 hodin rekord. Dneska už je, dneska už jsou takový ty vole any present triky, že to je úplně ad absurdum, ale bylo to celkem vtipný, no. Aha. Dobře. Proč timeoutujete diváky za to, že nám dávají krásný návod na kuřecí salát, nebo co to bylo, ty vole? Co to je za moderátory tohleto zase? Pak jako WTF normálně. Prostě akorát se chtěl podělit o recept, ty vole. Zostane timeout. A tady koukám, že je nějaká lokace. A tohle je pořád zavřený, ty jo. Tady je nějaký memoriál, koukám. Ne, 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 to jsme zpátky na začátku úplně. Je, tak to mě teda vážně zajímá, kudy já jdu tak špatně. Aha. To je ten balíček, ne? Do té rory musím líst. Jasně. Ne, nejde to. Ne. Taky necháme být. Takže já tady vylezu a teda vypadá to, že tady je takhle celá jedna velká cesta. Oh, let's go. My summer car, konečně. Masakr. Dostaňte se do hospody. No konečně content. Rozbijte terč na šipky, uchopte loď. Přidejte starého muže, aby spadl na svůj zadek. Nechte se odnějit květinou, ukradněte sklenici a hokty do kanálu. Prostřelte stůl, ne prostřelte, prostřete stůl, aha. A dobře, tak toho je dost. Tak toho je dost teda.
No. Aha. Tak já mám asi jen tak neprojdu tohle. Možná se do něčeho schovám třeba. Tak normálně. OK. Takže tohle je nějaká prostě bedna s věcma. Fajn. Prostřed je stůl. Nůž, vidlička, talíř, peps a svíčka. OK. A když teďko já vlezu dovnitř do toho auta, můžu? Nemůžu. Píči. Do ty krabice se mohl schovat, takže já akorát špatně držím tu krabici, jo? Tam se tady makronku na to. To je Metal Gear Solid, přesně tak. Let's go. Byl jsem přesunut. Zdravíme boty, ahoj boti. Přátelé, prosím, přivítejte 1000 výbotů. Už tady dlouho žádný nebyli. Moderátoři, víte, co máte dělat, že jo? Můžete jít banovat, enjoy. Tak a já jdu teďko přemýšlet, co tady budeme dělat dál. Rozbijte terč na šipky a tohle je ten stůl, který můžeme prostřít, jo, vidím to správně. Popelnice. Ty krása, je to zase já sakra jsem normálně. To pak je tohle. Taky neotevřu. Jo, to je normálně talíř, to je prostě normálně talíř, ok, tak talíř si vezmu. Můžu ho položit sem? Můžu. Funguje to dobrý. Vidlička, nůž, peps a svíčka, fajn. Prostřete stůl, ukradněte sklenici a hoktý do kanálu. Nechte se odnítit květinou, to mě vážně zajímalo. A možná se vůbec teďko odsud nějak dostat? Já můžu tady projít takhle jako do backendu, jo. Jakože já jsem teďko doslova pod tou hospodou, jo. Jak podle té souboti, dostal jsem teďko 1000 follows, prosím tě. A je rozdíl mezi botama a viewbotama, vole, jako to je taky rozdíl.
Že já projít nemůžu. Ty bláho, nůž, vidlička, pepř a svíčka. Toto je ten starý pán, takže my potřebujeme vyděsit, jo. Já potřebuji, aby se kámo vyděsil a spadl na zadek, ty jo. Jo, jasně, já mu vezmu tu židli. Easy. Let's go. Ukradněte sklenice a hokty do kanálu. No a je tady toho kámo ještě spousta, ty vole. Čemu někomu plakit boty? To je strašně jednoduchý. On to funguje tak, že oni ve většině případů ti jakoby pošlou nějaký boty a pak ti pošlou e-mail, že pokud ti chceš víc, takže se je můžeš koupit. Jaký trochu divný, ale tenhle ten systém funguje bohužel pro ty korejský botery celkem dost dobře, no. Je to de facto reklama, přesně tak, no. Pepř, tamhle to je pepřenka, vidím to správně? Pojď. Tu. Mně se strašně nebíjí, jak ta paní, která tady to byla akorát táhne ty krabice, tak má úplně v píči prostě, jo. Doslova ta je husá a hele, nezájem, jakoby za to mi neplatí. Peps, let's go, jdeme dál. Máme toho káma ještě hodně, ty. Nicméně to jakoby jen tak informativně pro všechny nový streamery, prosím vás, třeba vůbec nefungujou followers a tak, jo. Doslova absolutně nikoho nezajímá, kolik máte followers na Twitchi a dokonce bych možná šel takové do diskuze a řekl bych, že už nikoho nezajímá ani kolik máte followers na YouTube, jo. Tohle to je ta loď? Uchopte loď? Aha. Byl jsem doslova vyhozen. Mami. Mami. Tak a stačí teda uchopit, jo, dobře. A tak je to jaká malé strašně zajímá, jak bych já chtěl rozbít ten terč na šipky, ty vole. Ježiš, tak tohle to bylo třeba úplně perfektní, to jsem jako neočekal dopadne, jako jo. Svěrý. Jak poznáš, kdo je bot a kdo není? No, ty co mají suba, tak boty nejsou. Nechte se odměnit květinou, ukradněte sklenice a hokty do kanálu. A potřebujeme kam ještě nůž a vedličku, ty vole. Vážně? Really? bože můj, kámo, to je gameplay, ty vole. Mám kytičku.
základ ještě položit nahoru, ty vole. Já bot nejsem, to je přesně to, co by řekl bot. Přesně tak, ty vole. Tak, položím. Nůž, vidlička, svíčka. Jak já to, ale to tady někde prostě musí být, ne? Já jsem doslova nenašel ještě jedinou vidličku nikde. Kdo tady do prdele má nějaký normální příbory? Ty uspodě je skříň? Jakože přímo tady, jo. A tamhle už ji vidím. Shit. Ja. Dobře, no, prohrál jsem. Já jsem to tady zase nepotřeboval, takže tak mi dobrý, jako jo, ale... Tak, hezký podstůl, jo? Stealth. Vidlička. Výborně. Jinak ahoj, jinak se a přeju prosím tě i tobě šťastný a veselý. Teďko teda už nějakoby ne Vánoce, ale šťastný nový rok. Bude to rozhodně zajímavý, no, teďko co se bude dít dál. Tak, nůž a svíčka, jo? Takže nůž je jasný a to fakt mě zajímá, kde je svíčka. A pak je tady, ukradněte sklenici. Ty pořád kladeš věci na ten piknik, ne? Ty akorát děláš questy. Tady to podle mě kámo nemá jakoby žádný konvolutý příběh, že bys prostě musel něco specifického udělat, prostě akorát seš husa, že jo? Chápeš, tak. S nožem, přesně. Můj nůž. Svíčka je u těch lidí, co měli tu kytku. Okej, okay, dobře. Tak jdeme pro ní tím pádem. Výborně. Ah, pardon. Svíčka, ty vole. Tamhle je váza, svíčka. Vážně, tady je svíčka, tak nic nevím, teda. Tady kámo, nikde nic není, ty vole. Pomoc! Děkuji. Kolik to stojí? Hele kámo, reálně nic no, 8 euro třeba. Čete někde poslává, kde jsou ty svíčky? Já teda skutečně nevidím nikde. Sešity.
Je to v krabici se svíčkama. A mami, pojď sem ty hovne. Ne, šš. Víš, já klikám pořád někam do hajzlu. Ale mám jí. A dost. A dost. Tak mám hotovej stůl konečně, dobrý. Hoďte koš na hlavu urostlého muže. A ukradněte sklenici a hoďte ji do kanálu. Ukradněte sklenici a hoďte ji do kanálu. Já bych jakoby musel normálně fakt... jo, no tohle koukám pro to cedule, jasně. Ta je tamhle, koukám. Aha. Tak kam to zase někde nese? Pač. Tak já mo. Kápu, že já teďko jsem schopný normálně projít, ty vole. 8 euro je nic, že to je vážně, se budeme hádat o tom, že 8 euro za hru je vážně hodně málo? Jo, takže já musím jakoby toho týpka vytáhnout, obejít ho a pak utíct, jo. Tak. Pojď. Tak. A teďko tady by někde měl být ten kanál, ne? Poblíž. No jasně, jsem tu. Aaaa! Já jsem ji rozbil! To prdele, to se stát nemělo tohle, ale. Ježiš, to je v hajzlu. Tak já jdu zpátky, ty vole. Ach jo. No jak se mám já teďko dostat zpátky do něco? Já musím znova v krabici teda? Kanál je mezi těma kuželama? Jo takhle, oni myslí jakoby tenhle ten kanál, ale to otevřít nejde. Do kanálu. Není to teda jakoby normálně do vodního kanálu tím pádem? Je to normálně do řeky, jo, takže mám to správně, ok. Tak já se tady zase schovám, počkám chvíli, no. Já mu debilní krachny. No a to druhý je také hoďte koš na hlavu urostlého muže. To mě teda zajímalo, kámo, jak ty vole. Čau, Claude, čau. Čau, já se to čus.
Šťastný nový rok, brácho. Jo, takhle jakože na těma reče, to má jaký byl. Ty vole, počkej, jak to se jako udělat, kurně. A, vylez ven. Jakože počkáš, až dojde pro ty rajčata a hodíš to na ní prostě, jo. OK. Tak to je hustý teda. Fajn. Interesting. Takže prostě někdo si dojde pro rajčata, já to pak hodím na něj, jo, ve zkratce. No ale kdo z nich chodí pro rajčata, ty vole? Nikdo, že jo? Já tady potřebuju dotáhnout toho týpka, ale jak to mám kurně udělat, ty vole, jakože prostě musím... To je ta ženská s těma bednama, jasně. Já už to chápu, takže já jakoby posunu ty rajčata, on je narovná a já to potom hodím na něj, jasně. A jako počkám, až oni se tam srovnají, to jo. Může ta paní odejít, prosím, od svojí. Aha, počkej, krabice mě zajímá, ale... Aha, to kámo nějak moc zase nejde teda tohleto. Jo, takže já prostě vezmu jedno z těch rajčat a ono potom odnese, jo, dobrý, okej, okay, tak to je dost divný. Do prdele, ne! Ne! Uf. Teďko počkáme. Tak. Tak co napadne někoho to vrátit, abych to mohl na něj hodit. Ne. Prostě fucking nic normálně. Doslova no progress. Aha. Tak já mám, to je strašně smutný tohleto, ale sakra. Takže ono to vážně nefunguje tohle, jo. Já to teda zkusím ještě jednou. Je to ten urostlej týpek, je to ten týpek u začátku hospody, jo. Je to správně, že jo. Zdá se, kámo, že by tohle to moc jako fungovalo, no. Ahoj, zdraví, kytéci, sup, ahoj, gamere, čau. Myslím, že půjdu, kámo, asi do jiný lokace tím tempem.
Vemu straničku a jdu do píči konečně. Tamhle. Tak, pojď. Tak já mám občas ty vole, jakoby fakt... Občas někam kliknu. Můžeš to obejít? Kachno. Co děláš, píču? Já se na to fakt vumrdám normálně. Tak jak to mám do píči udělat už tohle? Ta úloha s tím kýblem je povinná a bez něj se nemůžu dostat dál? Tak ale jako kurně... Musíš tam do výstupu ani s těma krabicema těm rajčatům. A dej to sem kámo už dělal asi 8krát toto normálně. Bože. Ahoj bez trika. To je náhoda. To se týká jen zdá. Takže ta paní, která mě teď nese, tak to musím dotáhnout k těm rajčatům, jo. Kámo, to je fakt divný tohleto, ale no. Jak do prdele jinak to udělat, aby to fungovalo? Prostě mám rajče a to je bohužel všechno. A už je to kámo asi po 8. Vrátíš ho? Prostě kámo on to rajče, od nás se někam úplně do píče, ty, já to fakt nechápu. Je, on tam má teda druhou bednu, do který to vrací, jo, aha. Takže já mu potřebuju... Já potřebuju nějakým způsobem... Ty vole, kámo, tohle je fakt nějaký moc convoluted. Já potřebuji teda dát do prdele tu druhou bednu. Jdu dostat sem. Teďko tam půjdu. Bednu. Nějak já nemůžu pohnout s tou bednou. Ne, nejde to. To je fakt divný. Jo, takhle, jakože bychom naplnili tuhletu bednu rajčatama a oni ji pak odnesou.
Tam občasně vaše genialita překvapuje, chat normálně. OK. Pojď. Dva. Já budu tady dneska odnášet rejče, tady máme mezi tím. Tak. Akorát, že kámo, já se obávám, že já se nezaplatím, když koukám ty vole, kolik těch rejčat potřebuju k tomu, jako jo. Ještě jedna zavřená, no a ta je mi k čemu, jakoby v tomhletom. To je taky ta cesta, jo, jestli to chápu správně. Paní a ten pán musí jít spolu k rajčatům dozadu, no to já vím, co se musí stát. Já takový jenom jakoby přemýšlím nad tím, jak se to má stát, chápeš? V tom jakoby já mám ten problém. Jako děláš quest, snažím se hodit na hlavu tomu bodyguardovi asi, je to napsáno urostlý muž, hodit ten koš, co je nahoře. No, tak rajče. No a když teďko já se tady teda projdu, tak je tady ještě jakoby jedna bedna? Takže já bych takhle měla být schopný jakoby vodní strajčata z týhletý bedny? Ještě? A zase to jako teda hodím semka? Já mám tady fakt nějaký divný tohleto. Mně to taky nedává vůbec jakoby logický smysl, že by tohle to mělo fungovat. Jestli to jakoby funguje, tak by to teda přijde fakt úplně divný. Jak tady padne odnáší ty krabice dozadu, tak tam musíš jít taky s tím pánem zároveň? Jo takhle, takže já tam mám jakoby dojít v momentě, aby ten týpek tam šel s těma otevřenýma dveřma, jo. Aha. Ok, dobře, tak to zkusme takhle udělat, no. Takže teďko teda bude náš jakoby brutální plán. Kochítku, děkuji. Děkuji. Kolik napětí? Já tam musím počkat, než ta frajerka to otevře. A já tam pak doběhnu a vezmu to vlastně z tamtý strany. Tak jdem, makáme. No. Jiš. Tak, teďko jde otevřít. Ježiš. Já jsem kámo zase špatně kliknul, prostě já se poseru. To je v píči. Já se kámo z toho do toho fakt zblázním.
Jako vážně tohle to děláme správnou cestou? Mi to prostě přijde fakt jako nějaký úplně, úplně jako debilní výmysl, který nedává vůbec smysl, jako jo. Mně prostě přijde, že já musím v jeden konkrétní moment doběhnout semka, v jeden konkrétní moment být nahoře a hodit to na něj a ještě zároveň to udělat tak, aby byly otevřené dveře, jo. No. To je fakt takový dost divný. Já teda počkám chvíli. Pojď. Tak, teď. Pojď. Proč je to otevře... Proč je to zavřený do prdele? Tady? Pojď dovnitř! Vypadni z těch dveří do píče! Vypadni! No! No! Let's go! Láska, vydrž. Merka mi řekla, že prej nejsem kachna, kde mám tolik zvát, takže v pořádku. Tak a teďko poslední legendární quest, potřebuju skleničku. Je tady někde ještě nějaká nerozbitá sklenice, kterou já můžu využít? Já jsem se zaseknu zase v textuře. Děkuji ti, Annie, děkuji ti. Támhle jedna, už ji vidím. Nejsi kachna, ale se husá. Ježiš, kámo, to je úplně fucking jedno, vole. Tak. A jdu. Odcházím. Moje sklenice, můj život. Konečně. Tak. Tak, tečko. Tečko, přátelé, jo. Tečko, flawless victory. Teď. Já jsem fakt spadnul dolů, ty vole. To je jedno. Dobrý, jak se teďka mám dostat na spa... teďko to obejdu teda a jdu přes ten most, jo. Bože, fakt ty vole kachny, prostě to je pain. Teda kachny, husy, ne kachny. Studna. To je takový nějaký malinký park tohle. Tohle jsem otevřel, no jasně. A tady je teda, koukám, nějaká další lokace. Ne. Teďka jsem zpátky do píče a naposled, tyve. A tohleto je začátek hry. To bylo taky zavřený. Pojď. Ježiš.
otevřu. No, tohle to je taky, taky začátek hry. Tady je koukám nějaký průchod, ne? Takže možná tudy? A teďko jsem u sousedů. Místo ne, já jsem četl něco? Ťapě to krásně, no. Rozhodně. Možná tady jsou nějaký dveře zamčený? Ne, teď jsem taky koukám zase zpátky, tyjo. Mysnul, okej. Okay. Takže ještě teďko jednou, jo, já se vrátím zpátky konečně. Musíš zpátky přes, jít tím rajčatům a jít přes tu popelnici, dobrý. Takže já jsem prostě se jako otevřel jakoby lokaci. A jdu zpátky do hospody a tam je teda na kraji té hospody je cesta, jo? Fajn. Takže tahle ta hra má takovou poměrně convoluted mapu v tom, že ty se nemusí potom vracet jako blázen, ale můžeš to dělávat ty questy tím, že prostě jdeš tudy. Je to zajímavý, no. No, takže já zase prostě počkám v bedně. OK. To by asi šlo. Bedna, yes. Yeah. Láho. Jak ten nový rok, tak po celý rok, no kámo, já jsem zatím jako velice spokojený teda. Já třeba nemám jako vůbec žádný problémy. Tak rád možná, že vážně tím tempem v úterý dáme ty první Dark Souls, vole, abychom to všechno stihli. Kdyby to 24, ale velice pravděpodobně bych to viděl tak za 3 týdny. A kdy... Já to fakt možná spojím s tím Jump Kingem, ty vole. A jestli to prosím tě jste schopný mi odhadnout, za jak dlouho bych měl být schopný dohrát druhou mapu Jump Kinga? Jako objektivně? Jsem 10 hodin, tak to asi trochu moc, ne, už to vole. 40 hodin maximálně, ty velká, tak to má ani nestihnu. Jo, takhle, takže ona se tady otevřela ta popelnice a já teď jdu přes ní. Jasný. No, tak to je ono, pojď. Let's go. Tady nikde nic není. Taky nic. Tak a tady koukáme, tady je dokonce i zámek, vidím to správně? Aha, interesting, ty vole. A se vážím, jestli dohrají tu druhou mapu Jump King, já dohrál jsem tu první. Dohrál jsem Black Hole, jsem doslova god fucking gamer, ty vole. Teďka už zvládnu úplně všechno, ty jo. Dostaňte se do modelové vesnice. Ukradněte krásný zlatý miniaturní zvonek. Jo, to je celá ta vesnice takhle vymodelovaná, aha. Ježiš, to je hustý. Kde je ten zvonek? To jsem zase dojde, kam dojdeme teďko. Panák. A tady když jdeme teďko dál. A.
Takže jakoby... Vážně? A, okej. Okay. Prostě doslova dělám to, co mi jde nejlíp, takže ničím věci, jo? Super, tak pojď. Ah, pojď dolů. Kam to spadne na mě, ty vole, to má je vidím. Let's go, let's go, dokázal jsem to. A dělejte to celou cestu domů. Počkejte, je vážně jakoby... Co je ten úkol tohleto, jo? Že? Můžu nějaký zvonky v chatu, ty vole? A... Kamo, to je tematický. Počkej, to má... Mám vážně dobenou s tím zvonkem až na začátek hry, chápu to správně? Ježiš, to je vážně nápadný, ty jo. Zase už z textuře. Ah. Do prdele. Počkej. Takže já to musím vážně obejít úplně celý, jo. Takže já musím teďko dolů, abych to obešel jakoby celý, jo jasně. Takže tudy, pojď, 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 pojď husa, pojď. Počkej, oni to opravili? Takže já musím tudy prostě. To je taky zavřený, aha. To je halus. Teďka půjdu nenápadně. Nejsem vidět, jo. Do prdele. Ne! Thank you.
Počkej, oni to opravili? Ty, tak kudy mám do prdele ale jít? Teď já tady nemám cestu, ale kterou bych mohl jít teďka. Jasně, takže já se musím připravit teďko teprve nejdřív ten stůl. A až teprve potom to pronesu. Jasný. Jděte malovat, paní. Jděte si malovat vaše yaoi, konečně. Já si tady půjdu něco udělat. Nejsem tady. Jsem schován. Přesně tak. Tak jak jsem to udělal já předtím? Takhle? To je otevřený. No a teďka už je to jednoduchý, že jo? Kámo. Ten normálně... Jeden z nejzajímavějších questů, který jsem kdy jakoby v indie hrách viděl lidé, jo? Paní, už zase... Ne. Dobře, a dost prostě, ty vole. Řekla jste si o to, ty jo? Prostě všechno tady zničím, ty vole, všechno třeba. Teďko tudy? Tak, ticho. Teďko budeme mega nápadný chápe, jo? Do prdele! Ježiš, kámo, tak to je ale hrozně v kundě teďko najednou. Je to, jsou tady dva, sakra. Kamže to máš doníst? No tak jak to chápu, tak na začátek hry. Do prdele. Ne!
Oh shit. A teďka mám dělat jako co, ty vole? Final boss, ty vole, doslova. Bráško. Okay, tak jdeme tady udělat pár věcí, jo. Takže třeba začneme s tímhle. Pojď. Sakra. Finální stretch. Tak vyhrál jsem. Ahoj Claire, ahoj Claire, děkuju, děkuju, děkuju. Ne! Follow me. Prtele. Musíš splnit ty úkoly, já krátce tě přemýšlím, jak se to mám do prtele dostat, tyjo. Tudy? To je zamčený, sakra. Takže to je tady někde dole, že pod tím, jakoby. Ne. Ne. Vzpomeň si, odkud jsi přišel. No tak do prdele, jako já jsem na 100% jistý, že jsem správně teďka. Dole? Tenhle věk takže jakoby tudy? Tudy. Taky ne. To dá kusí dole a teď jsem, tam jsem byl a to nešlo, vole. Já jsem zahodil ten, pojď. Tady? Dámy a pánové, Flawless Victory. Okej. Okay. A co teď, tyjo? Jak by to mělo celý smysl? Ježiš, kámo, tak tohle to bylo fakt super, ty vole. Hudba, převzato z Debussyho preludí. Dobrý, tak to jsem taky říkal, to je jakoby zvláštní. Ach jo. Já normálně čete tak asi udělám kvůli těmhle těm hrám jednu výjimku. A to je to, že fakt uděláme týdně jeden den, kdy budeme hrát akorát indie hry tohoto toho typu, protože to je prostě fakt sranda. Je to strašně unikátní, je to hrozně zajímavý. A i když jakoby teda není to žádnej AAA titul prostě, a ani podle mě Ačkový titul, tak je to prostě pořád sranda, že to je zajímavý. Dal bych tomu třeba úplně v pohodě třeba 75 ze 100 tyhle tý hře.
Možná klidně 8, protože třeba to, třeba ten podklad a ten artefakt poznat, no. Je to strašně originální. Wow. No, tak jsem doslova dohrál, svoji první hru letos. Souhlasím, no akorát to má problém v tom, že to má prostě blbý ovládání, no. Nebo ne, blbě, ale je to klanky na klávesnici, ano. A tak to tady znova, jo. OK. A vy teďko máte z toho, do toho bonus mise, který teda prostě můžete normálně splnit taky. A to je de facto takovej New Game Plus tohleto, jo. OK. Restartovat, aby to fungovalo, lol. Na seznamu úkolů přeškrtněte vše, jasně. Takže ono reálně, ta hra nemá 3 hodiny, ale má třeba, kdybyste to chtěli dělat celý, tak máte třeba 5 prostě. Já jsem teda fakt překvapený z toho, jak strašně jakoby zábavný to je v rámci toho podkladu, jo? Že to je fakt příjemná hudba, která se tam strašně jako hodí. A řekl bych, že za 10 euro, tak je to tak akorát, no, u takovýhle hry. No, tohle bylo zajímavé překvapení. Tohle bylo zajímavé překvapení, rozhodně. Dokončit, ne, já mám na to dneska kašlu, půjdu se najíst. A půjdu ty vole chillovat, za poslední 3 dny jsem úplně v hajzlu. Ach, normálně. Hodnocení? No jak jsem říkal, 75 bych tomu dal, no. 75, protože tuhle tu hru strašně brutálně táhne nahoru podle mě originalita. A to podle mě dělá strašně jako moc, kdy dle mýho názoru jakoby fakt je to jedna z věcí, která dneska se tolik nenosí. A přijde mi, že je to zajímavé to vidět, no. Takže asi tak, ty vole. Jsem vážně spokojený.